Četo, palbu stav, cíl, whisky Juliet 7101, čtyřikrát neobrněné vozidlo, náplň druhá, dálkou 668, hlavní směr doprava 0,75, pět rán ráz na ráz, čtvrtý jednu ránu připravit. Nabíjet, jdu nabít! Nabít! Vidím! Tady ten výcvik je jenom další sérii cviků, který nás má připravit na působení v zahraničí. Tento výcvik bude zakončen samozřejmě certifikačním cvičením v květnu a poté budeme v červnu odlétat nebo nasouvat se do našeho místa působení v Lotyšsku. Náš kontingent má 55 osob a budeme tam působit pod kanadským velením v rámci mezinárodního battle groupu. Součástí tohoto výcviku jsou i ostré střelby z minometru, takže 120 mm, kdy jako součást scénáře nyní podporujeme mechanizovanou rotu při boji proti nepříteli. Náš dostřel je, maximální dostřel je 8040 metrů, nyní vedeme palbu pouze na cíl vzdálené nějakých 1800 metrů. Obsluhu minometu tvoří tři osoby plus řidič. Tyto osoby, které jsou u minometu, tak se sestávají z velitele družstva, nabíječe a měřiče. Úkolem velitele družstva je přijímat palebné úkoly, řídit činnost ostatních členů obsluhy. Nabíječ připravuje munici a nabíjí minomet, odpaluje minomet a měřič zaměřuje minomet do cíle. Četo, pět rán ráz na ráz, první sebou na počítání. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, myslet! Nabíječenu měla být! Vidím! Vyrovat! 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 Vyrovat!